Jednou z možností, jak připravit krevety, je recept krevety na citronové šťávě s koriandrem. Standardně pro dvě osoby potřebujeme tak 10 krevet, olivový olej, bílé víno, citrony, půlku másla, česnek, koriandr nebo petrželku, popřípadě kopr. Již vyloupané krevety se nakrájíme na půlky. Schválně jsem do receptu přimíchal jak předvarné krevety, tak syrové. Takže dáme na pánev, tak uvidíme, že ty syrové, šedé, zahřáním taky změní barvu a budou lososové. Tak syrové máme připravené, na pánvi si rozehřejeme máslo. Přidáme trošku olivového oleje. Už nyní můžeme do toho dát česnek, který jsme rozmačkali. To nám tomu přidá perfektní chuť. Na rozehřáté máslo přidáme krevety. Schválně se dívejte, jak nám za chvíli ty šedé se zbarví. Prohřejeme krevety. Přidáme trochu vína, aby jsme měli více omáčky. Posolíme. Teď přidáme důležitější citronovou šťávu. Zachytíme veškeré zrníčka. Vlastně to chvíli redukujeme a přidáme bylinky do tohoto. Tak jako nejideálnější příloha je nějaká bageta, která se k tomu perfektně hodí a krásně nasává omáčku. Tak krevety a citrony máme hotové a můžeme je naservírovat. Nakrájíme se všechno k bagetu. Tak. Dobrou chuť.